teď mi bylo řečeno, že hráči v Egyptě třeba, když mají volný čas, tak ho tráví tím, že sedí u PlayStationu a hrajou mezi sebou fotbal nebo hrajou cokoliv. Jak chceš být fit? A proto to je to, že vy jste byli přirozeně odolní. Vy jste byli tenkrát, i to stravování bylo trošku přirozenější než je dnes. Dneska všude nabídka různých fast foodů, Coca-Cola, další věci. A to znamená, vy jste měli, hráli jste v tom mrazu a tak dále. To znamená, vy jste byli přirozeně odolní. Ale my jsme dneska v 21. století. A ta péče o ty hráče zůstala v minulém století a hraje se fotbal 21. století. A pak se všichni diví, že je 10 hráčů zraněných. Jo, to prostě není o žádném povrchu, o tom. To je o neustále systematické koncepční práci, která, ale Franto, která, to není žádný výmysl můj nebo něčí. Já tě doplním. To normálně běžně ve světě. Máš naprostou pravdu, akorát... Já jdu domů. Já bych, no můžeš jít. Tady, ty máš naprostou pravdu, já s tebou souhlasím. Akorát pak začíná právě u tohleto tvůj privátní život. A tam se to všechno odehrává. Rozumíš, jestliže budeš někde lítat po diskotékách, nebudeš odpočívat, Matěj. Nebudeš být intaktní zázemí doma. Matěj, může tak to zkrátka je, dneska to je, rozumíš, že jenom tohle to je strašně důležité, aby ty si uměl regenerovat doma, nejenom co se týče fyzické pohody, ale hlavně ty psychické pohody. To jo, ale kdo ty hráče k tomu vede, že jo? Dneska to vypadá... Dneska to vypadá tak, že vlastně je to všechno v pohodě, jo? Že ten nastavený standard je v pořádku. To znamená, tak jak to je dnes, tak jak ti hráči jí, tak jak pijí, tak jak spí, tak je to v pořádku. Kromě toho, když se někdo někde ožere... No dobře, tak ty jsi jako... to, ty jsi to nazval. Když se někdo ožere. Já bych zavedl bázi. Ale pozor. V Rusku. Jestli tohle není cesta. Bázi a Viktora Tichonova. Báze, jako jsou to v Rusku. Speciálně.